Láďo, dneska jsme zejména nezachytili vstup do utkání. Z čeho podle tebe pramenily dvě branky obdržený při vlastní přesilovce? Tak ta první to byla naše lejna na ledě, to bylo po buli, že jsme tam nepohlídali hráče, ujeli z toho 2-1. Se nám nesmí stávat tady to, a že jsme tam šli hnedka na podruhý a stalo se to podobný, skoro to stejný, tak to už vůbec ne. Říká, že ujeli v Boleslavi, jsme měli velký problém s pohybem soupeře. Přišlo mi, že se to možná trošičku přeneslo i do dnešního zápasu. Litvínov docela dobře bruslil. Jak jsi to viděl? No, fakt ta první třetina od nás vůbec nebyla dobrá. To potom možná v té druhé, jestli jsme se tam něčeho chytli, nevím. Přišel snižovací gól na 1-2, ujížděl si tam s Bradym Austinem. Chtěl jsi to vzít na sebe, nebo si Brady křikl, že ten puk chce? Já to ani nevím. Já jsem mu to viděl, tak jsem mu to prostě dál. Byl podle mě v lepší pozici. Já jsem to měl na backendu. Litvínov pak odskočil z přesilovky na 3-1, tam se byl vyloučený ty. Jak jsi to viděl? Byl to faul? Nám to přišlo takový sporný. To já nevím, jak to vypadalo. Já jsem tam do něj šel, on se otáčel, to je takový sporný. Prostě rozhodčí to odpískal, tak to tak bylo. Vrátil se z dohry, zase si dával kontaktní branku. Tečoval si to, ono zhora to vypadalo, že to Brady prostřel čistě. Jo, tam, já jsem si první myslel, že přede mnou to ještě tečoval Oudy. A pak jsem to tečoval já, no a nakonec mi pak z Galastřelice to tečoval ten back před ním, takže. Jenomže hnedka, jak jsme se dotáhli zase na rozdíl jedné branky, Litvínov hnedka odskočil, to je asi hodně frustrující. Je to hokej, no. Další věc, dvě branky tam doslova domlátili, nedůraz před Denisem, moc jste mu tam nepomohli. No jako tady to vůči Denisovi jako nefér, on nás drží celý zápasy a že jako, že on chytne první střelu a my to tam pak nevyčistíme, to je naše blbost. Připadáte si třeba trošičku jako Robin Hood, že bohatým berete a chudým dáváte? Myslím tím, že dokážete hrát skvělý zápasy se Spartou, s Kometou a pak s týmama, který se trápí. Litvínov se 7 zápasů trápil, doma nedokážete vyhrát? Tak já nevím, v čem tom, že by si nás ty týmy podcení, ale myslím si, že tady v extralize by se to nemělo stávat. Jako, že tady by všechny týmy podle mě jdou do všeho naplno.